Vítám vás u podcastu Food Hubu Inovace v potravinách. Moje jméno je Petra Kubálková a budu vaší průvodkyní. EIT Food je jednou z největších evropských iniciativ v oblasti potravin, která usiluje o to, aby byl potravinový systém udržitelnější, zdravější a důvěryhodnější. Je zaměřeno na propojování akademického, výzkumného a průmyslového sektoru, přenos znalostí a podporu inovativního podnikání. Užijte si dnešní podcast. V tomto díle podcastu vítám Jana Mrkouse, abych to řekla správně. A Jan nás zaujal, nebo Honza, jestli ti můžu říkat Honzo, protože už si tykáme, tak Honza nás zaujal tím, že navštívil jeden z EIT programů, byl v Lisabonu, ale zároveň má spoustu svých osobních aktivit a zkušenost z Lisabonu z programu EIT Food ho dovedla až k vlastnímu podnikání. Ale než se tam všude dostaneme, tak Honzo, vítej. Děkuji za pozvání. Tak, Honzo, ty seš sportovec, doděláváš VŠCHT, působil jsi jako dobrovolník v Enexu. Pracoval jsi nějakou dobu ve Škodovce, jsem o tobě dohledala na nějakým... Pracoval je silný slovo, ale dělal jsem tam svoji bakalářskou práci. Super. A působil jsi ve vnitrobloku, do toho si teda studoval Vysokou školu chemicko-technologickou a pak si se přihlásil na EIT Food, tedy Fellowship. A to nás zajímá úplně nejvíc. Takže jak jsi to našel? Jak těžký bylo se přihlásit? Co všechno si musel absolvovat? A pak celá ta stáž, jak probíhala, co ti přinesla? A já se budu když tak ptát. Jo, výborně. Tak jestli mám začít rovnou s EIT Fellowship příběhem, tak to vlastně úplně původně jsem o tom programu nevěděl a snažil jsem se přihlásit na Erasmus. Jenomže vzhledem k mému špatnému časovému managementu jsem samozřejmě prošel deadline, takže jsem nevěděl co a jak, ale byl jsem opravdu namotivovaný na to vycestovat někam a trošku si osahat zkušenost ze zahraničí a v ten moment tam mě narazil vlastně e-mail, kde bylo napsáno, že je možnost se přihlásit a tyhle e-maily chodí poměrně často, takže jsem je v 90% času přehlížel. Ale teď, jak jsem byl ve fázi, kdy už jsem dokončoval studium a ještě jsem nikam nevycestoval, což mi bylo líto, tak jsem si řekl, že se na to podívám trochu blíž. Rozklikl jsem si tam odkazy, přečetl jsem si co a jak a vlastně se mi ten koncept toho líbil, tak jsem si říkal, proč to neskusit? Zkusíme se tam přihlásit a nakonec se teda zadařilo a dostal jsem se až tam, kam jsem potřeboval. A chci se zeptat, EIT Food, AgriFood, potraviny, zemědělství. Erasmus pravděpodobně asi nebylo potraviny, zemědělství. Vlastně, jaký to je studovat nebo jít na stáž do takového programu agrifoodního? Tak já jsem měl trochu štěstí v tom, že když jsem si pročítal ty dispozice, tak sice já nemám úplně nejsilnější background, co se týče agrifood a zemědělství, tak tam byla možnost využít i trošku, řekněme, jako business zkušenosti nebo matematiku, statistiku tam trochu hledali, což já jsem studoval vlastně na druhé univerzitě paralelně, tak jsem si říkal, že by bylo hezký propojit vlastně znalost chemie v rámci i té matematiky, statistiky vlastně z té paralelní univerzity. A nakonec se to sešlo moc hezky. Podle mě, když jsem tam právě nastupoval, nebo když jsem si volal s tím CEO v té firmě, jako co ode mě očekávají a jako co jsem schopen nabídnout, tak jsem říkal, že nemám nejsilnější background ani z jednoho, ale ve všem se trošku orientuju. Ale je tam kombinace. Přesně tak. A to jim připadá, že atraktivně nejvíc. A jak jsi tu firmu vybral? To Portugalsko byla první volba, nebo musel jsi si najít firmu, kde chceš působit? Jak vlastně jako celý ten námluvy toho, kde pak budeš fungovat v rámci toho fellowshipu probíhají? Tak já jsem se celou dobu snažil dostat někam k oceánu nebo k moři, protože mě hodně lákalo jako ta rekreační část z toho výletu, ale dost blbě se to kombinuje s tím se tam přihlásit na Erasmus, protože je to samozřejmě nejvíc žádaná destinace, nebo i ty stáže jsou tam poměrně vybukovaný. Ale když přišla to vlastně možnost, já bych se byl otevřený tomu jet vlastně kamkoliv, kde ta možnost bude a přes ten přihlašovací program nám oni poslali nabídku, jaká firma, nebo kde bychom byli vlastně good fit pro tu danou instituci a shodou okolností to padlo na Lisabon. Takže já jsem nějak vlastně se nesnažil tvrdě tlačit na to, že chci odjet do Portugalska, do Lisabonu, ale tak mi to spadlo do rukou z toho, že ta firma, ta BGI, tak jako ta inkubační, konzultační firma, hledala někoho jako jsem já, sešlo se to vlastně takovou lehkou shodou náhod a vlastně, když tomu člověk jde naproti, tak se to možná občas povede. Já tím moc závidím, protože můj sen je žít v Lisabonu, takže že já tím dost závidím a firma, v který jsi skončil, určitě si ji progoogluju a prohledám. Nicméně já vím, že celý
to přijímací řízení, aby někdo uspěl v RISC Fellowship, tak má více kol, dělají se tam nějaký videa, interview, pohovory. Vlastně, jak jsi se na to připravoval, jak náročný bylo a kolik času jsi tomu musel věnovat? No, vzhledem k tomu, že jsem byl poměrně časově vytížený v tenhle moment proces. To byl ten vnitroblok? V tenhle moment to byla vnitroblok Radlická kulturní sportovna. Do toho jsem vlastně profesionálně sportoval, dodělával školu, dodělával ještě druhou školu, bylo to hodně. A tak jsem vlastně na sobě necítil takový tlak, že je potřeba se na to jako tvrdě těžce připravovat a spíš prostě se snažit tvářit přirozeně během těch kol, který nás čekali, a nakonec se to povedlo. Sám bych řekl, že i kdybych tomu dal víc času, tak bych se na to nepřipravil líp, protože to hodně spočívá spíš v tom, jaký člověk se osobnostně přistupuje k těm úkolům, ne kolik se toho naučil předtím, takže to je podle mě motivace pro všechny, že nemusíte tomu dávat 20 hodin příprav na to, jak... Nejsou takový přijímačky na vejšku. Přesně tak, je to spíš takový dlouhý, jako continuous, takový pohovor, který nejdřív je jenom sledovaný zpovzdálí a nakonec je to završený nějakým trochu videjkem a rozhovorem s CEO té firmy. No, běžně se dostáváme při rozhovorech o přijímacích řízení k CEO. Já vím, že se nakonec skončil ve firmě BGI, která se věnuje business developmentu, věnuje se startupům, je takový jako akcelerátor, konzultační společnost, což teda vyhovovalo tomu tvýmu fitu, jak si sám řekl. Co vlastně pro tebe bylo zajímavý? Lisabonská firma, developerská konzultační firma oproti tomu, co jsi zažil v České republice. Jaký to bylo? Bylo to wow? Bylo to, nebo já bych se teda úplně přiznal, úplně od začátku na mý druhé vysoké škole, já jsem studoval ještě na IESu, vlastně na Karlově univerzitě, tak tam nás hodně tlačili pořád do konzultačních společností, že se jako musíme přihlásit a začít tam dělat to jako malýho asistenta, nosit tam ty papíry, vyplňovat ty Excely. Já jsem se tomu celou dobu snažil co nejvíc vyhnout, protože všichni moji spolužáci tam chtěli, mně to přišlo neatraktivní sedět v té kanceláři a ťukat, říkal jsem si, to je strašný, to nebudu nikdy dělat. A pak přišla ta možnost. A já jsem si říkal, že sice to je něco, co mě nepřitahovalo dřív, tak teď ta destinace mi trochu jako naklonila k tomu dát šanci a nemohl jsem odcházet víc spokojený, než jsem reálně odcházel, protože bylo to nakonec jelikož BGI spolupracuje se startupama, což znamená, že vybírá si vlastně startupy, které mají nějaké zajímavé projekty a snaží se jim pomoct, snaží se jim sehnat nějaký investory, nějaký pořádný funding, aby ty projekty vznikly a vlastně byli úspěšně předvedený trhu, tak být během z toho procesu, ať už jenom jako stážista a sledovat to, jak ty projekty jsou vlastně vytvořený, jak ten úplně prvotní nápad se spojí pak s nějakými vědcemi a potom se to spojí s nějakým business developmentem, pak vstoupíme my, seženeme funding. Bylo opravdu krásný sledovat ty jednotlivé příběhy těch firm a být součástí toho, pomoct jim, a oni i z jejich strany byla vidět velká vděčnost. Takže sice já jsem tam byl jenom jako stážista, což není nejvyšší pozice v ten kontext, tak když za tebou pak přijde někdo, kdo vymyslel, jak prostě využívat energii vln na pobřeží, nebo jak sklízet správně chaloupy, aby se z nich pak dali dělat ponožky, tak je hrozně příjemný, že jsou vám ty lidi vděční a vnímají to, že vy jste jim pomohli. Takže jsem se dostal do pozice, kdy jsem komunikoval se spousty opravdu chytrýma lidma a snažil se s nimi vymyslet, jak by ten jejich projekt mohl být uvedený v život, což přeju každému zažít takhle prostě tvořit tyhle kreativní činnosti. A ještě do toho mít zapojení jak lehce to chemický, protože spousta těch firm, který jsme podporovali, jsou právě spojený s nějakým jako lehce jako chemicko-technologickým aspektem, který dřív ještě nebyl použitý, dejme tomu třeba v pěstování těch chaluch. A tomu člověk musí trochu rozumět, aby byl schopen se o těch věcech pořádně bavit, což byla pro mě úplně super věc. A zároveň mít lehký background jako v tom business developmentu, což... Jsi měl překvapivě z další školy, kterou jsi studoval. Já vím, že BGI s tebou byla evidentně spokojená, protože ta kariéra neskončila po programu RIS. Jak dlouho jsi tam vlastně byl v rámci toho? Já jsem tam byl 6 měsíců. 6 měsíců, to je dost dlouhá doba. Přijel jsem v říjnu a zdá se to jako dlouhá doba, ale uteklo to opravdu rychle, takže jsem se trochu bál, že jsem nebyl schopen se představit úplně v tom nejlepším světle, kdy člověk se první měsíc trošku zajíždí a pak se začíná teprve zapojovat, ale nakonec všechno dobře dopadlo a spolupracujeme spolu nadále, takže... To jsem právě chtěla říct, ty jsi tam vlastně získal v tuhletu chvíli i další pozici, ty oficiálně
pro BGI stále pracuješ? Je to tak. Dostal jsem full-time job tam jako projekt manažer a teď mám na starosti jeden z projektů, který se týká digitálních inovací, což je zase sféra, kde jsem nebyl nejsilnější expertně, ale kombinace trocha biznisu a trocha chemie. Trocha chemie. Tak... S tou firmou minimálně. takže když se to takhle dohromady, tak teď jsme pomalu uvádíme na trh 6 nových malých startupů, který každý dělá trochu něco jiného. Je příjemný zase vidět, jak postupně rostou a získávají funding a investují do sebe, aby rostly. Takže... Ty jsi evidentně vyčerpal úplně maximum možností v rámci stáže. Teď mi ještě řekli, 6 měsíců, to je celkem dlouhá doba. Jak to bylo s financema? Trochu jsem se toho bál, jelikož jsem neměl zkušenost s tím, jak moc drahý Lisabon bude, jak se tam bude draze žít, ale v rámci Rift Fellowship je opravdu jako ten obnos peněz, který člověk dostává, se dá... Takže jsi normálně z toho grantu, co dostaneš, vlastně schopnej. Z toho člověk přežije a když by ho podělil 2, tak pořád dostává víc než člověk na Erasmu, takže ne, že z toho přežije, ale ještě takový malý král mezi nimi. Ono je to docela studentský město, ten Lisabon. Tam je spousta jako spousta erasmáckých studentů, který právě žijou z o dost méně peněz, ale ty aktivity a ty náklady máme víceméně stejný. Takže jakožto stážista v ten kontext máte opravdu navrch finančně a vlastně i profesně, protože se dostáváte reálně k nějakým činnostem, který mají trochu vliv. Během Erasmus samozřejmě může stát taky, ale je to pořád jenom škola, není to nějaká pracovní zkušenost. Takže celá ta investice toho času a těch tvých emocí a osobností do výběrového řízení ti pokryla nejen 6 měsíců pobytu a ještě ti dala příležitost, vypadá to, že budeš možná, že se přealokuješ do Lisabonu. Je to tak já ode mě očekávám, že se tam budu teď stěhovat za pár měsíců, takže se tam budu vracet samozřejmě rád, protože na podzim jsou tam nejlepší vlny, takže se tam dobře surfuje. A abych se vrátil k tomu budgetu, vlastně, když člověk dostává to, co na Risk Fellowship dostává, tak je schopen si zaplatit nájem a ještě protestovat celý pobřeží. A jelikož Lisabonu jsou opravdu levné letenky po celém světě, tak jsem stihnul výlety do Maroka a na Madeiru, názory. Takže jo, to je úplně natočit tohle, nebo vlastně my to točíme. Takže se přihrát a je z toho reklama na celý program. Takže říkám, že opravdu je to jako příjemná taková životní krok dopředu. Řekl bych ani zkušenost, spíš prostě opravdu posunutí se vpřed. Zní to tak, úplně sluníčkově a škoda, že nestuduju. Možná, že to ještě přehodnotím kvůli tomuhle programu. A chtěla jsem se zeptat ty, ale celá tahle zkušenost, co jsi dělal tam, tě přivedla k tomu, že mezi tím jsi si tady v Čechách založil svoje vlastní podnikání, takže bylo to tam odjakživa, nebo to, co jsi viděl a jak jsi pomáhal startupům, tě namotivovalo k tomu tady založit firmu? V tom případě, že ješ ve 2 státech, jak to uděláš? Co jsou ty plány všechny? Já jsem jako vždycky, tak myslím, že většina studentů, co se trošku věnuje biznisu a máme lehkou ambici, tak sní o tom mít nějaký vlastní podnik, nějaký vlastní biznis. Ale je dost těžký udělat ten první krok. A člověk sice má spoustu nápadů, tak jako zhmotnit to a dát to do nějakého řádu, aby to nakonec vzniklo v tu firmu. Tak se ne, že by na to podle mě neměl čas, ale prostě málo kdy na to má tu odvahu. A to, co mi vlastně ta stáž dala, bylo vidět, že ta odvaha nemusí být tak děsivý, jak to vypadá. Že když člověk takhle selže, že se nic nestane a že prostě se to dá poměrně jednoduše, když člověk trošku tomu rozumí, to dá dohromady. Takže co já jsem se naučil v rámci jako zakládání startupů v Portugalsku, tak jsem potom přetavil lehce do zakládání firmy v Čechách. A zatím se daří, no. Firma funguje a všechno zatím funguje dobře. Zkušenosti, které jsem nazbíral, si podle mě nesu sebou dál, takže se snažím to využívat co nejvíc. A mně se to na tom líbí, protože když jsi o své firmě mluvil, tak já vím, že už si ji založili rovnou ve 3. A když se pohybuju mezi startupama ve fázi ideje, tak jsou to většinou jednotlivci, kteří se jako vlastně bojí, nevědí, jak zakládat firmu ve víc lidech dohromady, že to do budoucna může být problém. A vlastně ten tým, který zakladatelů jim dělá větší mentální potíže, než se do toho vrhnout samotně. Ty máš zkušenosti, jak těžký bylo najít ten tým a přetavit tuhle spolupráci 3 lidí do podnikání, který je v early stage, ale už ti jede? No, jako máš pravdu, že spousta startupů na tom troskotá, protože většinou ten nápad vznikne od nějakého spíš jako expertního zaměření a
potom zhmotnit ten samotný nápad chce trošku víc a jiných zkušeností. Mně se naštěstí povedlo, protože jsem u filmu dělal trochu díl, si jsem nad pár dobrých kontaktů a myslím si, že ta kombinace, která tam vznikla, je i ta, jakou se snažíme ty startupy naučit. To znamená, že u nás se povedlo dát dohromady jednoho člověka, co má opravdu dobrou databázi kontaktů, jednoho člověka, co má opravdu dobrou expertízu v tom, co se bude dělat, a jednoho člověka, co rozumí biznesu. A když se tyhle tři lidi spojí v jedno, tak to nakonec se dá poměrně lehce zvládnout. Takže je důležité se obklopit lidma, kteří jsou v tomhle nějak perspektivně schopní a to se snažíme radit i spoustě vědcům, kteří přijdou na nový způsob. Nevím, teď to, co tam ještě bylo za různý startupy, dělali zmrzlinu z Chalukse, taky dělali chudák, ale měl moc pěkný nápad, ale neměl to s kým zmotnit, nevěděl, jak se v tomhle tom, jak to registrovat, jak řešit daně. A my jsme ho právě propojili s jedním business developerem a teď už pomalu ten startup zakládá. Takže je vždycky důležitý k sobě jako přilákat a bavit se s lidma, který v tomhle mají stejnou vizi a nakonec to dá dohromady. To je hodně důležité, tenhle ten podnět. Ty jsi na ně štěstí měl, pomáháš zároveň ostatním nějak networkovat a hledat. My často slýcháme už od větších podnikatelů, kteří už prošli nějakou cestu, že jeden ze základ je partnerská zakladatelská smlouva a vyřešený podíly dopředu, když se něco stane. Následovali jste tohleto, anebo to zatím ještě máte na dohodě? Ještě, tak my jsme, jelikož jsme spolu dlouhodobě pracovali a věřili jsme si v tomhle tom, tak jsme to nějak extra neřešili. Dělali jsme to všechno tak jako trochu punkově, ale jestli můžu do budoucna doporučit, tak je to opravdu dobrá věc, co si říct. A už na začátku stanovit ideálně partnerskou smlouvu rovnou písemně, protože to pak vyřeší spoustu řešení v průběhu. Takže kdokoliv by chtěl založit vlastní firmu, tak se určitě snažte tohle odchytit právně co nejdřív, protože spousta startupů na tom nakonec rozkotá, že se nejsou schopní domluvit a během toho se jelikož každý trošku rozumí jiným věcem, tak každý si dělá trochu jiný nároky, každý myslí, že to jeho je to nejdůležitý, když se to na začátku rozdělí, tak ještě ve fázi, kdy všichni mají jako podobnou vizi, tak je to správně. Když to děláte v průběhu, tak na tom pak ty startupy dostratějí. A tím vlastně skončil jeden ze startupů, co se snažil sbírat chalovy z pobřeží Portugalska. Měl vlastně moc hezký projekt, protože tím chtěli vlastně sušit to, dávat to krávám, ono to potom jim zapříčinuje to, že mají menší plynatost, což je vlastně super koncept, ale trošku to ztroskotala ta firma na tom, že se prostě nerozhodli, jak kdo podílově bude fungovat. Nedohodli se. A o tvý firmě jsme chvilku mluvili a teď nám prozrať, co to je, protože já vím, že to není agrifood, ale že je to úplně jiná oblast. Tak si udělej trošku reklamu. Dali jsme se taky do poradenství, taky do konzultingu, takže vlastně člověk pracuje s lidma a já, jelikož mám dlouhodobé zkušenosti z filmového průmyslu, tak jsme se začali zaměřovat na bezpečnost práce, na udržitelnost, což je u filmu poměrně nový téma, na mental health a obecně jako safety u filmu, což teď začíná být poměrně důležitá kapitola, jakož legislativně musí každá produkce zajistit nějakého takového pracovníka, který se o tomhle stará. A v ten moment jsme přišli my a řekli jsme, že jsme schopni tohle zřídit a dělat. Takže teď vlastně pomáháme filmovým produkcím natáčet filmy tak, aby se u toho nikdo nezranil. Takže to zní moc super. No a jak hledáte lidi? Jak se firma jmenuje? Firma se jmenuje New Era Safety, takže se můžete kdokoliv kouknout na naše webovky a je to vlastně, si myslím, poměrně hezky udělaný. A lidi hledáme víceméně z kontaktů, který jsme měli dřív. Teď působíme na 4 projektech, co se natáčejí. A zatím jsme schopni to pokrýt poměrně nízkou kapacitou lidí. Spolupracuje s námi 10-12 bezpečnostních sustainability pracovníků, který vlastně pomáhají jednak počítat uhlíkovou stopu natáčení a druhak zajišťují bezpečnost a risk assessments a obecně prostě well-being na setu. Takže tohle nám takhle poslední vlastně firmu jsme zachránili v lednu a teďkon máte 3 zakázky. Už jsme pár zakázek splnili. Tím, že jako lesnu letošního roku. Letošního roku, přesně tak. Okay. Takže firma je opravdu ještě mladoučká, ale už za sebou máme, řekněme, velký progres. Je to tak my jsme naštěstí do toho vstupovali s poměrně dobrou databází kontaktů, na čemž většina biznesů stojí a padá. Takže vždycky ještě předtím, než člověk něco zakládá, než něco zakládá, tak je potřeba sám se musí jako domluvit a zamyslet se, jako mám komu to nabídnout, a když si řekne, jak vlastně vím, kde by se to dalo prodat, tak to určitě udělat co nejdřív.
ale já, jak tě poslouchám, tak já věřím, že počítání uhlíkové stopy tě vrátí jednou stejně do agrifoodu. Je možná, že se k tomu jednou oklikou vrátím, protože to je zrovna jedna věcí, kterou bych u filmu hodně rád zavedl, a to je, aby se stali CO2 neutral a bylo to celý trošku víc green, jelikož teď se to u filmu moc neřeší, ale věřím, že to se nám podaří s New Era Safety změnit. Okay. Já, jak tě tak poslouchám, už reálně žiješ a pracuješ ve 2 zemích, do toho děláš sport vrcholově, jsem pochopila. Snažíme se na vrcholový úrovni působit v beach volejbale, takže... Skromnost trošku. Takže byste byli na mistrovství? Byli jsme na mistrovství Evropy v rámci akademické soutěže a tam to byla vlastně taky moc příjemná zkušenost. V rámci toho jsem se dostal do programu UNIS, což je taky super věc, která podporuje studenty a sportovce, kteří to mají jako těžký v rámci práce, studia a toho ještě sportu, takže máme lehkou finanční podporu v tomhle směru. A jinak hrajeme tady nejvyšší úroveň beach volejbalu v Čechách, co se dá, a snažíme se občas i do zahraničí tam utrhnout nějaký úspěch. Je taková poslední činnost, která člověka udržuje trošku v relaxu oproti tomu pracovnímu prostředí, takže vyčistit si hlavu sportem je vždycky dobrá polka. Já vidím, že nejsi troškař, protože jako moje work-life balance, který tady máš, kromě toho, že v následujících půlroce tě čeká stabilizace firmy a evidentně její růst svojí vlastní tady, návrat zpátky do Portugalska a věnovat se s tvýmu nový oblasti, kterou jsi tam získal, jako už součástí firmy poradenský, zároveň sportuješ, cestuješ, jako úplně se mi to nezdá, že je to všechno work-life balance, kdy vstáváš. Proto se snažím, ráno se nejlíp pracuje, říkám, protože ještě nikdo nikoho neotravuje, takže když se člověk přivstane, tak je schopen toho udělat hodně, na zbytek, kde už má trošku volnější režim, a myslím si, že když se toho člověk nebojí, tak trošku si stínej zatestovat a prostě jít tomu naproti, no. Jsem za to rád. Kdyby si měl možnost, už si toho řekl moc pozitivního o celém tom programu, nějaké doporučení pro ostatní studující, kteří jako uvažují, 6 měsíců se jim zdá dlouhá doba, bojí se, že je to daleko nebo že nezvládnou studijní povinnosti, jestli se mají přihlásit, nějaký doporučení, nějaký trik, nějaký tip, který by měli následovat. Tip? Kromě toho skoč a plat. Já si myslím, že člověk hlavně musí v tomhle se prostě nebát a udělat ten krok dopředu. Já když jsem tam přijel, tak když jsme tam jeli, tak jsme ještě neměli moc řízený ubytování, protože to bylo celý tak jako na poslední chvíli. A prvních pár dní jsme spali v autě, protože prostě ubytování v Lisabonu nebylo dostupné, nebo minimálně finančně nebylo dostupné. A nakonec nám dost pomohli lidi okolo, což bylo super, takže když se člověk trošku baví a... Jako okolo toho auta, nebo no, okolo té firmy? Okolo té firmy. Takže nám vyšli vstříc a poradili nám, co a jak, kam se prostě jako umístit a kde hledat, tak se to nakonec vždycky vyřeší. A myslím si, že 6 měsíců jako občas lidem zdá, že je to opravdu dlouhá doba, ale na konci dnes si uvědomíte, že když se za ten půl rok nebo i za rok vrátíte zpátky na to místo, odkud jste odjeli, tak tam se vlastně vůbec nic nezměnilo. Tady jsme v takové rutině, která se furt omílá dokola, a člověk, jak vycestuje, tak z té trošku vystoupí a on se vrátí změněný, vrátí se obohacený, takže vlastně mu to uteče rychle a posune se o dost víc dopředu, než když by se nikam nepodíval. A při nejhorším, jako co mám zkušenosti s kamarádama, kteří se třeba vraceli ze stáží, na kterých, nebo spíš z Erasmu, na kterých nebyli moc spokojení, tak z toho nebyl nikdy velký problém, takže věřím, že tam není vlastně scénář, kdyby na to mohl student tratit, když si to vyzkouší, protože v jakýmkoliv případě, ať už to dopadne jakkoliv, tak je to z toho super zkušenost, kterou každému doporučuji. Honzo, já ti budu muset popřát teda hodně úspěchů, pevný nervy k dokončení studia a budu sledovat tvoji firmu a budu zároveň ale sledovat i tvoji kariéru v Lisabonu, protože jak jsem řekla, možná ti jednou budu potřebovat. Tak to já se doufám, že se tam někdy potkáme, protože je to opravdu město neskutečného studentského života se spoustou památek, nádherným pobřežím, jako já říkám, nejlepší místo na žití, co se týče Evropy. Minimálně mezi lety studijníma a pracovníma. Děkuji moc za rozhovor. Já taky, bylo to super. Děkujeme, že jste si nás poslechli. Další informace můžete najít na stránkách Inovace v potravinách nebo EIT Food Hub. A já se na vás těším u dalšího dílu.